Etienne byla snoubenka Josepha Wilsona. Byla poslána Amandou Valerovou, aby se zblížila s Josephem a mohla tak dohlížet na Slada. Potkala Rose Wilsonovou v Los Angeles po jejím dobrodružství s otcem. Povídali si o jejím vztahu s Deathstrokem, poté ji sledovala do čínské restaurace a vynadala jí za to, jak se chovala ke svému nevlastnímu bratrovi. Také byla zodpovědná za to, že sdělila Hosunovi, že ve skutečnosti pracuje pro Deathstroka, ale byla odhalena jako špionka Rose, která v jejich domě našla nahrávací zařízení. Aby toho nebylo málo, měla také poměr s Josephovým otcem Sladem. Poté, co se Valerová dozvěděla o manželství, nařídila jí, aby misi ukončila a zmizela. Slade však zasáhl a pohrozil Valerové, že ji zabije, pokud nedá Josephovi pokoj. Během rozhovoru s Valerovou se Etienne dozvěděla o Josephově poměru s doktorem Ikonem a poté, co s Josephem o této záležitosti promluvila, mu odhalila, že spala s jeho otcem. Navzdory všem těmto problémům se stále připravovala na svatbu, ale několik hodin před obřadem byla zabita Willow.